Tak ahoj lidi, tady je Rocky Pok a dneska si zahrajeme Night in the Forest. Dneska je update, takže... takže... Budu jedna, jako pro jednoho. A teď počkáme. Ono to je docela jako těžký, myslím, jako se tam dostat, protože se to někdy jako zalaguje, Roblox jako nepůjde moc. No nic, tak budeme muset čekat. Tak to bylo jednoduchý. Čepičky. Tak kradu. Zde je update party table. Kradu všechno, mi to je jedno, a to budu krást. Co to je update? Jo, tohle. Wildfire. A to je jenom dám to do toho. Viděli jste to o tomhle, že tato čepička dá se dát do ohně? Asi ne, tak napište potom do komentářů. Až na konci třeba. Nebo napište, když chcete, jako to je jedno. A nic, jdem dělat jako vždycky. Klademe koul. Dáme do ohně. No a teď jdu teda. Tady něco lepší. Ne, wildfire. Pojďte, bo teď nechci. Tak. Welcome everyone. Teď si to zatím čtete a tady budu mě zatím něco dělat. Nebo nic, no nic. To bylo dlouhý. Dlouho jsme tady nebyli, viď? Dlouho jsem se nenatáčela. Přečíte si to? No nic, tak se nic se dá dělat. Balonky. Tak já dělat oheň. Záchodky. Ty mi dej banifutku. Kde seš? Kurně. Ne. Okay, Forest is almost out. Tak mi dej něco. A nic, tak se ukradnu čestku. Tak jo, přečtěte si to. No nic, do toho. Tak, teď si jdu tady udělat stromy. Tak to bude dobrý. Dřevo mám. 20 diamantů. Tak to je dobrý. Doufám, že se taky na updateu. Tak. Ne, to je jedno, to je bezprstejný první. Tak kde? Co vlastně mluvím? Spíš sekáme. Ne kopem. Ach jo, to byste snad kopali do stropu. Promiň za to, omlouvám se za tohle. Co tady děláš, díra? Venka. Kde se ještě zajíci? Yes, bunny food. Tak mám bunny food, teď si budu dělat žrádlo. Nebo ne, žrádlo, jídlo. Mňam. Okay, for the early birds. I'm going to give you Admin X to you. Yay, Admin X. Kdo je na tom updateu tak honem, tak se těším, ne? Now is your time to get some fuel. Kradu. Pojďte, bo. Jupi, máme Admin X. 2 minuty. To je dobrý jako. 4 ženy, zvuk není. No to je jedno.
Ale aspoň už je tady Pathfinder. To je to hlavní. Tak pojď sem. Tak dám si tě do Woodex, ale vlastně nepotřebuji, já mám ten Adminex. Tak, šup. Emerata. Tak to jsem se lekla. Šup. Marcel. To si kradu do bejsky. Máme level 4. Paráda. A jdu třeba rybářit. Wow. Nebo letá. Pardon za tyhle noční zvuky, to je moje klávesnice. Takže to slyšíte nějaký. Tak, teda rybáříme. Ne, Tarzo. Sakra. No, mohla jsem tam něco víc říct, že jo. Ale aspoň tady takže rybáříme. Nebo nějaký rýchný, ne? Ne, nedostali jsme. Salmon. Tak, bože se. Někdy, když uvidím takový ohled, když uvidím salmona, tak budu jako nemluvit, já se budu soustředit, tak jestli vám to nevadí. No nic, tak já dodělám zase dřevo. Alfa wolfík. Ta ne alfa. A jenom wolfík. Wolfík. Jo. Počtu. Hlavně invern. Ale no nic, je to taky dobrý. No tak. Ach jo. Ale nic, teď se nedá dělat. Joking. No tak. Dřevo. Budeme potřebovat dřevo, ale máme vytvořit i mapu. Určitě jo. Ok, vytvořit teda. Vytvářím. Pardon za to. Ticho. Vytvořená mapa. Scraps. To se nevšimne, jak to je. Scraps. Pračky. To byla moje kamarádka, jestli se to viděli, jo. Omlouvám se, prostě. Já jsem jí dneska už jednou psala, takže jestli se nezahrajeme na jeden Forest, ale ona mi odpovídá, takže no nic, takže hraju sama. Právě mi napadlo, že bych mohla natočit tohle video. Tak, mám čipičku, miluji svoji čipičku. Mám tady peta zajíce. Tohle je Karl. Kam je zdrháš? Tohle je Karl. Miluji Karla. Je rostomilý Karl. Tak. Že jsem se lekla. Nový rekord, 12 milionů lidí je tu. Tak to je, pardon. Tak to je paráda. Aha. Jestli chcete tak číst promiňte, tak do Forest, tak klikněte. Udělejte tohle. Mezera. Dance. A vy budete tančit. Jestli jste v tohle nevěděli. Jen pro ty nevěděli, pro ty, co nevědějí. Tak to jsem nečekala, že takhle stromy jsou.
Taky kradem. Já se... Teď ne, pardon. Omlouvám se za to. Na chvilku budu jen počkejte, jo? Pardon. Tak, omlouvám se. Teď jsem musela odepsat. Ne, aby věděla, aby mi furt nevolala. No tak. Jo. Omlouvám se. Chvilku. Tak. Moc se omlouvám. Mám 102. Paráda. No, mám zachránit kida nebo... Já jen udělám kompas. A budu zachránit toho kida. My tomu říkáme kida s mýma kamarádama. Tak šup. A teď jdem najít toho škybiďáka. A kde je škybiďák? Aha. Tak jdem tam. I wanna live. Tak taky nalákám k sobě všechny. I wanna live. Au. Tak, to bylo jednoduché. Odpad. No nic, tak jdu zachránit kida. Mazita. Nebráč. Na těsku kašlu. Trestinu možná. Takže to všechno žrádlo. A bude najít se proč určitě. Tak. A utíkám zpátky. Mám kida. Nadar. To já? Co tady dělá ta čára? To nechápu. No nic, ale mám kida. To já. Tak to jsem se lekla. No, tak podívejme se, kolik toho máme. Tohle bude trvat dlouho. Nevím, prostě to dělám random. Někam to prostě rozhodím, no, tak jen abyste... další. No tak, a nechci další. No nic, nic se nedá dělat. Jo, začínáme. Byl ten totiž to, ne? Jo, Garden. Bylo Garden. Když jsem ještě nenatáčela, tak jsem docela hodně hrála Garden. Potom jsem narazila na Danny Nights in the Forest a od té doby tady hraju Nights. A nestarvuju. Nechci to už, ne. A tak, já to chci ho. Já se to zvědám. No. Aj jo. Co to je? No tak, přestaňte mi s tím, už se mi volno. Já jsem ne, pony. On se vlastně jmenuje Karl. Dobré. Konečně poslední. Konečně.
Pozor na sebe. No je, tak nemám to. Jak to vytvoříme lidi? Regular bed. Jo? Ok. Budeme potřebovat. Ne, já už nechci. Já vůbec nechci. Co vy? Nechcete nebo chcete? Mě moc takhle nejde. Dělat garden. Jestli jich máme takhle milion. Pytia z Vice. Kdy se rozet? Everything I have prettier. Jo no, ale já ji mám tu nejnesnější. Se podívejte, no jedině, že to bude običko. To je dobrý običko. Ne, zabral jsem! A nic. To teďka šlo, tak dá. Jo, a něco vám řeknu, až skončí ten update, tak už to budu muset odložit, jo? Ale vyjde to video. Určitě to vyjde. Ano? Jo, ok. Mám ještě udělat žrádlo, nebo ne? Asi ne, tady mám hodně kejků. Hele, a na co si šetříte? Napište do komentářů, na co si šetříte. Já si šetřím na čefa. Já si šetřím na čefa. Proč mám 2 hamry? No nic, tak ho odhodím. Wing. Doríme. Ne. Proč já mám 2 hammery? Já už mám vlastně hammer. Já jsem dekorator, no nic. Tak pojďte ke mně. Do šťácí. Já jsem se ulekla. To není ještě. No a to je tam jasný. Come on, man. Come here. A kde jste další? 001? No nic, asi 1, no. A to je v pohodě stejně. Mám tady wolfpelt, žrádlo, no, mám se dobře teď. No, ty židle jsou ty nejrůznější. Nechápu, proč jsem je i chtěla. Řekni vám něco, já jsem je dokonce i chtěla. Ty jo. Ani už je nechci. Fuj tady bylo. Fuj. Hnus. Yeah. Bell Trader. Ne, Bell Trader. Co je Bell Trader? No. How? Tak to jsem se zlekla. Dobře. To bylo jen 2, jo? Jo, to jsem nečekala. Tak teď se wolfpelt. Na to wolfpelt stadovi. A co to když dám třeba spear? Klasický. Až tady je ta čára, ty vogo. No, nemůžu uvěřit. Jo, a těšíte se na meteor? Jo? Tak napište do komentářů. Když se leknu toho zvuku. No. I'm scared. I'm going back.
Já mám poslední. Yeah, dobrý čest. Barbecue. A taky? Jo. Nechci ho. To dostanu tady. Asi víc dobrého. Yes! Tactical gun. Ne, mě nejsou. Tactical gun. Tak koho mám zabít? Zatím... Orbarel. Yeah. Ještě kousíček. Dělej. Ještě kousíček. Bra. To je ono. To je Mončo. Milá Tončo. Yeah. Konečně. Jasně, jako klidně. Takhle to stačilo. Nebo, nevím. Počkej, kolik vlastně dává tohle? Napište do komentářů, prosím. Myslím, že toho bude hodně do komentářů. Všechno tak klidně dejte do jednoho komentáře, jo? Na co jsem se ptala právě. Tak omlouvám se, že furt čekám do komentářů. O nic. No. Já mám hrozný, jo, tak vlastně. Já mám hrozný. Tak ty gun. I'll be ready. Proč jsem to zbavil? Proč? Ještě mám zelený. Tak, Kalga. Všimli jste si, že máte jiný ruce, jako v první osobě. Já nevím, jaká je to tahle osoba, ale máte jako svoje klasické ruce. Všimli jste si toho? Jiný ruce, máme svoje normální ruce. To je divný. Jestli jste se toho všimli, zase do komentáře. Já se bojím. Počkej, Kalga. Připravím se. No tak jde. Je ten skibiďák. No nic. No nic, čekám. Tak, Crab enemies. Oh hell, no. Tak proč to furt je? Oh hell, já jsem si myslela, ty červený, že je. Ty židla, ne žibla. Pardon. A kde jsou? Aha. Pardon, teď si to nevšimněte. Počkejte, na chvilku jen budu rychle psát. Budu u toho i hrát, i psát, jo, až mi odepíše. Moc se omlouvám. Tak se moc omlouvám. No, tak kde jsou krabové? Kde jsou? Tak ukažte se.
Pardon. Co to je? To všechno? Ne, tady. Oni jsou vypadají, že jsou extra rychlí. Ne. Já musím. A kvůli teď musím to dělat. Ach jo. To nesnáším. No nic, co se musím dávat do ohně. Jo no. No nic, ale já mám taktikálno. I'm ready. To kde jsou? Kde jsou potváři? Konečně. No, prosím, ještě. No nic. No, jako to vystačí. Aspoň něco. Bojím se docela. Kybo, co to je? Meteor shot? Dá se dá do ohně? Ne, nedá. Dá se do toho? Taky dá. Počkat. Co když se teda něco dá využít? Ono se teda určitě dá něco využít. Iron chest. No tak. Alien armor. A kde jsou druhý, nebo to? To byl jenom jeden. No nic. Pink. To je jenom dotančit se tím. Tož to nejde. Skibiana. To je Skibiana. Hahaha. Gamma style. Gamma style. Wap. Gamma style. Ještě dám o toho jídlo. Paráda. Gamma style. Dám zatím použít. Hele, jestli chcete vytvořit nějakou jako bejsku někde jinde, až tady, tak prostě tohle je nejlepší infernal sack, pardon. To je srdce? Nebo co to je? To je srdce, ne? Asi jo, ale je to hustý. Slay. Hihihihi. Ale to mám vidět takhle. Nevidím. Já jsem radši v první osobě. Já už mám armor. A to je tenhle ten. Jestli máte taky tenhle ten, jenom jeden taky tenhle ten, tak třeba dejte like, nevím. Nevím, prostě mě to dělejte, aby jsem věděla. Co to tady dělá? Tam je ten, další jo. Moc se hezky pochodila. To bylo jednoduchý. Meteor shot. Morsel.
Mosel? To je divný. Je. No. Proč já nemůžu? Já to nemůžu. A nic, teď se nedá dělat. Ale já už nemyslím, že mám takové jako... Okay, now check it out. Co mám check it out? Já se bojím. Ne, kecám. Já jsem takový srabík. Srabík, babík. The new item! Yes! Yes, sir! Nah. Yes, sir! Let's just wait. You know what? Let's just dance. Ooh. Toasty. No. Když to se takhle pěkný, to bude. Že mi najednou dali ten file pryč a my. No. To by byla skibiďána. No, a nic. Budeme zatím chillovat tady. To je to nejlepší slejí. Co mám use? Jaký co use? Co tady dělá use? To je divný. A nic. Give me diamonds. Já to dám tady radši. Jen pár, protože to tady máš poblízku. Jsem dostala jako. Ten tady, 4 ne? No 103, paráda. Jestli máte, 106, pardon. Pokud kdo má 106, tak aspoň dáte like. Please. Čuj si být youtuberka. Rar. To je, ale to dává 2, tyjo. A dělalo to jako u normálních mosel, jako... nevím. Rozhledat věci. Ty vůbec jsem se ho lekla. Teď je to jedno. A radši vezmu tohle. Já jsem se lekla. No. Co to děláte? No nic. A člověče, nevím, se tady dokážu, člověče. Mám dělat na často, mám dělat na bejse. No, tak jo. Já nemůžu dostat. Hell no. Prosím, to... Ne. Jo. Chápu. No, tak mám štěstí. Dělám. Ježiš, pojď se ten. Pryč. Hnus. Mňam lock vás. Jaký štěstí. Bo budu používat co nejblíž. Ja. Dortíky. No, la policia, no. A nic. Vydám co nejkratší bejstku. Víte jako, jak?
Vidíte, já s tím mám i hammer, takže to můžu dělat takhle lehce. Ne, dortík. Budu na chvilku potichu, tak jestli vám to nevadí. Nebo asi jo, protože já natáčím video. A nic, jdu na to. Jo, jsem se na to kašlu. Já mám ještě ten, já budu mít kultista. Ach jo, se netěším. Takže jakože já to dokážu. Ne, počkat, já to dokážu, já mám tak skalka. Oh, ha. Ježiš, já jsem se lekla. Ne. Tak to bude dlouhý. Potřebujeme odem. Promiň, já jsem, omlouvám se, že jsem nepovídala, ale já to nedokážu, možná. Ne. No, hell no. No. Mám jednoduchý teď. Počkej, vzala jsem to, ježiš, já jsem ho nezabila. Musela jsem ho pěnout. Jo. Ahoj. Oha. Ale ne, já to nedokážu. Já to nemůžu použít, sakra, potřebuji nějaký... Potřebuji něco. Omlouvám se, zase budu potichu, jako zase nebudu moc mluvit, jo, já jsem... Já mám kucek. Já potřebuji ale revolver. Další. Je mi jedno tyhle ty kaštany. Ten kaštan. Zemři. No tak. A nechci. A já to nepydla. Ach jo. Ale počkej, je pryč? On je pryč, ne? On je konečně pryč. Pane bože, díky bohu. Díky bohu. To je just. Skill issue. Jo, jméno. A něco chtěl upravit. Aby měla být jednoduchý, nebo... Jako mohla by jsem tohle dát na stranu. Ne! Co to je?
Víte, co to je, nebo ne? O. Je, friendly gun. Nechám si zabít? Nebo? Nemůžu zabít kida. A guy in myself killed me? No. She's a bit talking down. I believe walking fly. I believe walking thirsty sky. No, to je nic se nedá dělat. I believe walking fly. Help! Já můžu nahoru, jak já chci. I win! I win! Oh. To vypadá docela hezky. Ajaj. Ups. I believe walking fly. I believe walking thirsty sky. Ne, je mi to jenom nahoru. Yeah, I believe walking fly. No. Vraťte zpátky. Já chci ho, proč jsem tohle dělala? Ne! A se dolů honem. Konečně. Jdi mi dát. Proč já nemám ten? To je jedno. To je divný. Jo, dokonce. A to už asi by mělo být konec? Asi jo. Aha. Já se si... No. Ach jo. No nic. No už ty představ. Je. Konečně. Ten. A bojí walking. No, hrozně potřebuju ten. Pardon. Jo. Teď mi nepozestaknu. Já jsem nepozestaknutá. Až bude konec, tak to típnu. Ne, netípnu vás. Co to říkám? Omlouvám se, No, mě se to trošičku začíná nebavit, ale dělám to pro vás. Jo? Prostě to dělám pro vás. Jo? Mě všem v tím přestem natáčet. A chtěla jsem to línu, ale protože tohle dělám, no. Break the game. I'll be honest. No. I'll be honest. No tak teda. Už má být konec. Tak. Co už má být konec, ne? No, tak asi se s váma budu rozloučit, nebo nevím.
Tak už se budu loučit. Tak loučím se s váma. Ještě jednou, jestli jste nevěděli, jak se jmenuju. Jmenuji se Rocky Pop. A končím. Ahoj.